Dobré ránko, děvčata. Dneska je neděle. Velikonoční. Včera jsme si ve třídě studovali Velikonoce, aby jsme zjistili, jak to teda celý bylo. Takže vlastně dneska je ten den, kdy nějaký paní šli k hrobu Ježíše a zjistili, že je otevřený a že Ježíš nikde. Takže tohle je vlastně den, kdy se teda jako vrátil, jak oni říkají, na nebesa a my s Ivčou, jak říkáme, že odletěl zpátky na svůj planetu. A neříkáme to jenom my, říká to i spousta japonských badatelů a tak dále. Takže co vlastně je zejtřek, mi není úplně jasný. Jo, proč, k čemu je tam ještě ten zejtřek? To byste mi ještě tak nějak mohli objasnit. Protože ten mi tam nějak uniká. Jestli si ho tam jako někdo nepřidal, prostě jenom, aby bylo tady ovší volno. Jako no. Jinak teda musím říct, jo, že včera jste se mnou vůbec nikdo jako nemluvil celý den. Já se vždycky podívám, jestli někdo nekomentuje, nebo něco nepíše. Nic. Úplně jsem si říkal, ty vole, tak já tady mám takovou radost, že jsem životní kouč. Žádná reakce, jsi mi třeba čekala něco jako je Cindy, to je dobrý nápad, nebo je Cindy něco. Nic. To je fakt úžasná podpora. To jsem se cítila podpořená jako. Já takovou radost, já měla pocit, že jsem mi přesypala celý život. Že najednou se Cindy, Katajama, já jsem životní kouč. Mě z toho úplně bušilo srdce. A tady nic. No je pravda, že tady jsme na modním kouči. Tady nikoho žádný životní coaching nezajímá, tady tak jako šminky, hadry, na ksicht, obličej, no to je vlastně pravda, že jo. To jsem si vůbec, já blbec životní coach neuvědomila. No, no tak dobrý, tak tím se to vysvětlilo, tak teď pořád ještě máme nevysvětlenou záhadu pondělí. Co se teda jako stalo v pondělí, když teda jako v neděli už teda Ježíš zmizel z hrobu, tak možná jestli v pondělí nebylo, že ho hledali jako. A to traumatické zjištění, že ho nenašli. Dobré ráno, dobré ránko. A dobré ráno a dobré ránko. No hlavně, aby jsme neskončili u toho, děvčata, jo? Aby jsme se posunuli i někam dál. Dneska mám pro vás 0 zajímavých informací. Jenom mi teď Pája říkala, že můžete zhubnout 8 kilo díky jedinému triku. A že paní nějaká si objednala ty trika 4 hned. Nějaký 2 asi s krátkým rukávem a 2 s dlouhým a nezhubla vůbec. Tak to mi říkala teďko Pája. Tak jsem si říkala, to je opravdu ty reklamy, to je opravdu podvod. Jako jo. Moc takovým věcem nevěřte. Žádný trička si nekupujte, protože nic nezhubla ta paní. Jo, pak tady máme ještě druhou záležitost. A sice radu, co dělat, pokud máte velký počet dětí. To má zase paní jako Pája z Facebooku, z nějaké diskuze, kde paní psala, že má asi 6 dětí a že večer si musí pustit pohádku, aby se uklidnila. Načež jiná paní napsala, že ona, kdyby měla 6 dětí, tak si večer pustí plyn. Takže, děvčata, máte 2 možnosti, pokud máte hodně dětí. Buď pohádku, anebo plyn. No a to by bylo asi tak k dnešnímu úvodu všechno. A teď se podíváme, co tam máte vy. Ha, nic. Zůstali jsme na dobrém ránku. No, no tak si asi uděláme zase trošku pantomimu. Hoho. A já si tady učešu svoje zase zběsilé řasy. No, a napatláme si nějakou fasádu. Včera mi odcházely hlasivky, děvčata. Dneska to vypadá, že se umoudřili. Já jsem taky včera vychlastala jednu celou Vincentku, kterou jsem plánovala vzít mýmu koníčkovi, že on jí má rád. Věděli jste, jak je drahá Vincentka? Co to tady je? Nějaký stříbrný předně. Viděli jste, jak je drahá Vincentka? 40 korun, jako. Skandál. Ale dá se sehnat někde i za 20, jako jo, pozor. Vůbec ty ceny jsou tak jako, že fakt nevím, jako úplně,
že někde koupíte věc za 400 a jinde tu samou za 900 Kč. Já jsem myslela, že se nějak tohleto reguluje, aby prostě fakt ty lidi prostě nebyli úplně takhle jako vojebávaný, ale asi ne, prostě asi ne, děvčat. No, tak jak prožívá, tak mě aspoň napište Vincentka v penisu, teď 26,90. Jo, mámo, vím, ale pan Katajama odmítl pro ní do penisu jet. Spouzel se. Takže tady zrovna kolem páje jsou samý Alberty. A ten Albert, holky, já jsem tam úplně normálně, jak jsem poprvé v krámě. Tam mají takovou spoustu zajímavých věcí, které já vůbec jako neznám, protože my Alberta vůbec nikde nemáme. Já jsem ho měla v Praze, co jsem bydlela u Kotvy, teda v Kotvě Albert, takže to jsem měla jako naproti, tak tam jsem si mohla jako dojít. A chodila jsem tam teda jako ráda. Tam je dokonce dvoupatrový, jako dívčata, jako dvoupatrový Albert, to máme jenom v Praze. V Kotvě. Kterou teda jako takovou by mohli jinak zavřít. Protože z čehož je Kotva a na co tam je pro mě jako několikaletou nevyřešitelnou záhadou. Co tam mají za hadry, to byste se jako úplně... To byste měli pocit, že procházíte nějakým hororovým zámkem. Modní hororový zámek? Jo, teda ne. Občas se tam jako něco najde, jo, že si opět říkáte, ty vole, tohle, tady mají tohle. Jo, to je ale opravdu takový, jako, že úplně jako, ty vole. A tak toto. Potom, počkejte, asi na sebe budu něco kydat přitom. A času máme dneska dost. 8.33. No, to už zase tak máme hodinku. No. A většinou jste tam jediný návštěvník, kromě totálně znuděných a nedej Bůh, abyste po nich něco chtěli prodavaček. Protože ty už jsou tak zvyklí, že si tam chodí odpočinout po domácí fušce, že kdybyste snad nedej Bůh po nich něco chtěli, tak nevím, co by nastalo. Tak to nevím. Možná by vás holí hnali ven, nebo je to podobného. Nebo možná by byli rádi za příjemné zpestření své pracovní doby, jakože přišli by domů a říkali, tyhle Pepo, představ si, dneska k nám vlezla nějaká ženská a chtěla, abych jí ukázala nějaký boty. Ty vole, to jsem nezažila už asi 2 roky. To je super, mě by měli dát snad prémie dneska. Takže jako varianty jsou různé. No ale tak to jsme probrali Kotvu, dostali jsme se z ní přes Alberta, tak aby jsme se vrátili teda k té Vincence. No tak Albert mě naprosto fascinuje svým obsahem všelijakých neznámých kultur a několik jsem si jich nakoupila. Nejradši mám ty, když je to za 99, protože mně to připadá jako hrozně levný, když je to za 99, protože jako přivírám oči nad tím, abych se podívala, kolik je cena za kilo, protože to bych se samozřejmě vyjevila a nic bych si nekoupila. Ale koupila jsem si tam předevčírem krevetky, už takovou i omáčkou, tak jsem si je dipovala v té omáčce, teda s tím jako dipem, že jo, česky omáčka, ale jako, aby jsme, že jo, tady máme taky živý vysílání a přitom jako je to stream, tak aby jsme zůstali v té noblese, tak tam byl dip, já jsem si je dipovala a jako bylo to dobrý, jo. A včera, no předtím jsem si koupila lososíčka nějakýho za 99 a byl. A včera jsem tam chytla, představte si, košík se slevama a jedno takový schněný za 20 Kč avokádo. No to bych nebyla, já bych se ho nevzala. Zariskovala jsem a bylo výborný. Bylo výborný a s tím lososem. Děvčata, lososa musíte vždycky jíst avokádem, jo, abyste prostě... To mě naučil ten můj Francouz a to neexistoval v Čechách. Ani losos, ani avokádo, jo, v té době. Takže to bylo prostě hluboké poznání pro mě. Jak jsem vám říkala, nejdřív jsem si myslela, že mám lososa s mejdlem. A jako jsem si říkala, ty vole, co s tím mejdlem mám dělat? Proč mě to dali k tomu lososovi? Já s tobou dokoupil. No, ale nakonec jsem to teda jako zpracovala. A dneska mu blahořečím, protože to je labužnický prvek. Úplně. Tak, já bych si labužnický prvek namalovala i na obličeji. A nebo já tam dneska nic nebudu dělat, že jo? Já si učistuju zas, jadu. Tak, vypadá to, že máma neví to jistě, ale teď v Kotvě otevřeli Pepko. Chápete? Pepko v Kotvě? Mámo, zřejmě jako se zamysleli nad tím, že
kotva je prázdná, ze je prázdnotou a tak si řekli, když tam vrazíme Pepko, někdo do něj přijde. Umíte si představit ten vztek těch prodavaček v tom Pepku, který tam třeba musí i něco dělat, zatímco ve zbytku kotvy prodavačky jen tak. Jsem chtěla říct, levitují, a to mi připomnělo, děvčata. Mně se dneska zdálo, jaký jsem už jako jogín, a že se pokouším levitovat. A pak najednou jsem odhalila nějaký trik, který se udělá jako s nohama. A normálně jsem se fakt jako vznesla. Jo. To bude asi ten životní kouč, asi to až na mě až takhle jako zapůsobilo, že já dneska celou noc ty byla v levitaci. Jogínský pozice, nějaký levitace, byla jsem úplně vyštíhlená jako děvčata. Já vám říkám, že ten životní kouč, to bude velká změna. Co tady lezu, otvírám skřínku. Já jsem úplně zmatená, já jsem nemá z toho tak zmatená, že jo, já jsem chtěla vydevřít už ve skřínku, že tam je ten kartáč na řasy, že si jako vykartáču. Jo, dneska jsem děvčata znovu si učesala vlasy tím pájným hřebenem na psy. A zjistila jsem teda, že jsem si šla ho koupit do DMka, že jo, jak to. A nějaký podobný. A koupila jsem si úplně nějaký jiný, úplně nějaký debilní, který vůbec. Tady ten upáj měl dlouhý kovový štětiny, jako dlouhý. No a co myslíte, tak jsem si, a normálně zase já, 4 dny nečesaná, furt v tom drdou. Ten drdol mám tak zacuchaný, aby vypadal zajímavě, že ani gumička, když si to chci vyndat, tak ta gumička je v tom tak zapracovaná, že nejde ven, jo. A normálně jsem vzala ten pájný hřeben, udělala jsem 1, 2, 3, 4 a normálně rozčesáno. Neuvěřitelný. To ani ten pájem mě dneska učila asi po 50. jak se řekne ten rozčesávací tingle tangle, nebo tweezer, nebo něco takového. Jo, já si to pořád pletu s tou travesty show tingle tangle, ale tohle je hřeben, jo, jmenuje se nějak, počkej, tam tady nějaký bude, on to tam bude napsaný. Tweezer, tingle, tangle teaser. Ano, tangle teaser. Debil. Tangle teaser, jako, tangle bych rozuměla, jo, to je zacuchaný, ale teaser, jako je, to je ze strip teaser, to je ze strip teaser. Jo, jako takhle, jako. Mm-hmm. Jako, že prostě vám to vlastně slíkne vlasy. Tak to nevím, jestli byste to chtěl někde kupovat, aby mu to slíkalo vlasy. No a tenhle ten hřeben, děvčata, to je značka. Okamžitě jsem zjistila, vygooglila. Značka má v Čechách zastoupení, stojí 650 Kč. Štětina je dlouhá 3 cm a mají tam 3 druhy. Krátké, střední a dlouhé a nemají tam napsáno, jak jsou ty štětiny dlouhé. Takže teď musím firmě napsat, aby teda mi poslala ten hřeben s těma 3 cm štětinama. A hned jsem to vyhodnotila, že to budeme mít s Joyčkem dohromady, já na svoji hřívičku a on na svoji hřívičku. A nebudu kupovat každému zvlášť, to se třeba z toho poblejte, mě to je jedno. Já si to nechám takhle. Protože to jsem říkala, páje, ty vole, tohle mít doma, jak se občas fakt i učešu. Jo, protože to je úplně... Nenormální, jako jo. Při takovém zácuchu, co já mám, tak to je fantazie. Takže jako, děvčata, nedá se nic dělat. 650 Kč já utratím za hřeben. Chápete to? To je skoro méně pochopitelný, že než v Tesku otevřeli Pepko. Že já utratím 650 Kč za hřeben. A pája mi hned upozornila. Ale je drahej. Jako, že na to nemám, nebo co? Ježišmarja. Sáhnu do hlubokých zásob, otevřu bankovní účty a nechám si z konta vyplatit 650 Kč. No, je pravda, že bance se budou asi divit, ale však oni to přežijou. No, tak, co ještě bych vám, děvčata, zásadního a zcela převratného řekla? No, jako vám tady žádný životní moudra říkat nebudu, to si pošetřím na životního kouče. Já jsem životní kouč. No to už jsem teda jako nějaký pátek, jo, ale takže nevím, proč se z toho jevím až teď, no ale prostě jako někdo má pomalejší vedení. Dneska pája mě ráno potěšila, protože se tak postavila a prohlásila. Já někdy přemýšlím. A já, ty fakt, super, to začíná dobře, pokračuj. No, tak přemýšlela nad tím, protože já jsem říkala, jako vidíš to, jo, já tam na to modního, teda
životního kouče. Já tam dám nějaký chytrý video, viděla jsi ty komentáře. Ty vlasy ti Cindy slušej. Máte hezký nechty. Odkud máte ty řasy? Ty jsi píča. Kráva. A já říkám, ty vole, tak jako... Na vlasy a nechty a řasy máme modního kouče. Proč se mě na životním kouči pod videem, kde sdílím naprosto převratná životní moudra, taj nechty, vlasy. Dobře, já mě samozřejmě potěší, že mi někdo napíše, že mi slušejí vlasy. Nebo někomu vlasy neslušejí, že jo? Proto si to ty lidi, co je nemají, nechávají přidělat na tu hlavu. Že si jako, jak já si myslím, že jim to sluší. Ale tak kurňa, odpovídám, komentuju k tématice, ne? A ne úplně jako mimo mísu. Což mě připomíná další, prosím vás, nemočte mimo mísu. Nestoupejte si na ten záchod, co tohle to je v Čechách, že ženská takhle ve stojech nad záchodem, když jde po ní někdo tak, aby si ideálně vzal skafandr, pitlíky na ruce, na nohy, jako to bylo za komunistů, když jsme to trénovali. Já jsem si myslela, že to je trénink na atomovou bombu, a ne, to byl trénink na to, jaký po někom na záchod, kdo močí ve stoje. Tak, mohli nám to rovnou říct, bejval bych se víc snažila. Akorát tu plynovou masku. No pravda, ta plynová maska někdy je taky jako potřeba a to teda jako by asi nestačily ani ty pitlíky teda takhle. No ale jako proba, to fakt dělá jenom Češi tohleto snad. To nikdo jiný nedělá teda tohleto. No. No tak, co máme další téma? Máme nějaký téma, mámo, nebo někdo? Ne. Pepko v kotvě, na tom jsme se zase... Ten kartáč, to je přímo investice. No, přesně. Byste chtěli zainvestovat, já vám poradím do čeho. No. No, tady to teď vidím, to, co o čem mluvila Pája. Že já, když mám ten oranžový obličej a potom ve vlasech to mám bílý a krk mám bílej a ze zadu ho mám bílej, že vypadám teda jako... Divně, no. No, ale tak to nevadí. No, děvčata, tak jako už nevím fakt, co bych tady ze sebe jako vykopala. Abych vás pobavila, potěšila v tomto smutném, přesmutném, převelice traumatizujícím a dramatickém dni, kdy nám zmizel Ježíš a bohužel jsme ho nenašli, což samozřejmě otřáslo většinovou částí civilizace a dodnes to zřejmě otřásá, protože otřesených lidí mám pocit, že máme víc než těch neotřesených. Asi jsem zřejmě vyčerpala všechny své komikové prvky. Komické komikové prvky. Teď už se budete muset snažit vy. Co jsme včera probírali, že bych vám třeba řekla přece jenom nějaký moudro. Jako. My jsme včera probírali to zdraví sebevědomí a já jsem děvčatom přednesla tu moji teorii, kterou jsem vlastně za těch 20 let si vypracovala. Takovou teorii zdravého sebevědomí. A upozorňovala jsem je, zvlášť některé, pod jejich pokličku jsem měla možnost nahlédnout, že pravděpodobně budou potřeba kapesníčky. No, tak skoro všichni potřebovali kapesníčky. Ale jak se jim to hezky potom, jako... Víte ten život, jak se jim to jako... To, že to pochopí, to ještě nic neznamená, ale samozřejmě my potom na tom pracujeme pomocí EFT a změníme prostě opravdu ty chybní přesvědčení, jakože prostě vás rodič nemá rád, nejste pro něj dost dobrý a tak. Já docela mě někdy až jako překvapuje, proč je to pro ty lidi tak strašně důležitý, jo? Já jsem nad tím ani nikdy jako nepřemýšlela, já jsem se v tom nikdy jako nešťourala. Jako jestli mě mají nebo nemají rádi, ty se jejich věc, ne, cítili, co chtějí. Že jo, já taky jako... Je moje věc, jestli já je budu mít, nebo nebudu mít ráda. Konec konců, jako přece nepostavím si svět na tom, jestli mě má můj rodič rád, nebo nemá. Jo. Ale je fakt, že prostě, jako, že, když od malička slyšíte, jako, že jste k ničemu a tak, tak on to podvědomí naše, ono v tomhle tom je jako, ono je dobrý v tom, že umí spouštět ty autopiloty, akorát ono je blbý v tom zase, že neumí rozlišit ty autopiloty jako dobrý od blbýho. Takže prostě ve správný moment zapne ten, který tam má nahraný a pokud tam máte nahraný, že jste pak k ničemu, tak samozřejmě jako se tak celý život trošku potácíte v tom programu, no. Takže jako úplně hit paráda to není, no.
Takže jako ano, beru zpět. Je, může vám být jedno, jestli vás mají nebo nemají rádi, ale pokud to bohužel máte nahraný jako autopilota a jedete na tom, tak je to naprv. No, to vám můžu jednou říct. To je strašně vyčerpávající a všichni mi to potvrdili, že ano. Únavný prostě přemýšlet furt, co jsem řekla dobře, co jsem řekla blbě. Ale jako takhle, můžu vám říct, že věk tam hraje zásadní roli, protože pokud aspoň trošku s věkem zmoudříte, tak fakt přijdete na to, že jako nemáte čas řešit takovýhle kraviny. Že se to krátíte rychle, že už se musíte soustředit jako na jiné věci, než furt zkoumat sebe, co jste řekli a neřekli a tak. No, máma konečně mě podpořila. Včera na mě vykouklo video staré X let, jak ukazujete svou haciendu. Musím říct, že teda je to hezká proměna. Myšleno zahrádka, stodola a pod. To není hacienda, to vám ukazuju své panství, vy haciendo. Já panství a máma hacienda. A počkejte, vlastně hacienda je vlastně jako... vlastně není jako, že? Kůlnička. Hacienda je asi jako dobrý, že? Vlastně, teď si to uvědomuju. Hacienda. Hacienda je vlastně jako něco, že? No, je to proměna, no. Já jsem taky si říkala, že vlastně za 4 roky mě to jako bych řekla, že jako fakt, no. Jo, to jste vlastně viděla ještě 100 dolů plnou toho bordelu, ale to furt z toho topíme. Furt z toho topíme, mámo. Jako. No, děvčata, tak já jsem hotová. Jo. Dneska to tady drží jenom máma, vy to necháváte na ní, o studii. Neřeknete ani slovo, nuda. Dám si asi růžovou rtěnku, abych aspoň trochu se rozradostnila. Včera jste se mnou nemluvili, dneska se mnou tady nemluvíte nic, to je s váma těžší. Ještě, že mám tu mámu tady. A mámo, jste teďko tady se nějak jako... nevyskytovala, mám pocit, nebo jste jenom nemluvila. Že já, že jo, když je vás tady třeba hodně, tak já vždycky vidím jenom toho, kdo mluví a ty ostatní se posouvají a mizejí. A co budeme teďko dělat, děvčata, příští týden a tak? Máte nějaký nápady? Měli bychom začít to Japonsko, já už jako si říkám, Včera jsem přemýšlela, že první video nazvu Hajime Mashite. Teď se to každý přeloží. Hajime mašte. Ježiš, teď se z hlubin domu ozval podivný zvuk. Tyjo, jakou já si dám rtěnku, ty bláho. Tady tu drsnou. Ona je jako brutálka, jo, já ji miluju, ale já mám pocit, že ona už je taková. Tady vedle růžové fotky je stále modní kouč. Neživotní. Možná mám nějakou starou. Ne, zlato, tady jsem modní kouč. Ale na tom kanálu, kde říkám moudra, jsem byla Cindy Katayama a tam jsem teď životní kouč. Takže, děvčata, já jsem teď váš nejen modní kouč, ale i životní kouč. Tak to. Byla denně, jenže IG mi hodí upozornění 30 minut po tom, co začnete. To je hajzl. Mě to tak sejří tohle. To bych musela asi vždycky dát do příběhu, že za 10 minut koupila. Otázka je, jestli vy vidíte ten příběh, že jo? Nebo jestli ho uvidíte druhý den. No. A nebo jestli teda, mámo, se nemáte zase, jak to říkají, no, odhlásit a znova přihlásit. Jako kdyby to šlo vám všem poslat, jakože zaškrtnout třeba jako poslat všem upozornění, tak to udělám, jo. Ale tam je to, myslím, já jsem minule zkoušela, když jsem vlastně šla do té šatny, tak jsem tam do příběhu dala, ale to mi ukazovalo první 4 nějaký, asi co naposled komentovali, protože tam právě, jak jsem se omlouvala, mám pocit, že vy jste tam ani nebyla, mámo. A byly tam jako první asi nějaký 4 a tak. Aha, už chápu, díky. No, to je jako modní kouč a životní kouč. Oh, to je krása, že? Tak, nastříkáme si melonka, když už ho tady mám. Teď jsem zřejmě promluvila ve nesprávnou chvíli. Melon je teda nechutná jako melon, to vám řeknu rovnou. No, a dneska jste tady ale včas, mámo. 25 minut, máme. Tak to znamená, že dneska vám to asi ukázal.
Hele, jako fakt je to šílený. S Instáčem. Tak se na mě podívej, to triko mám na ruby a ještě v obráceně. Konstatovala, že si se musím fakt vzít jako ten župan. Protože, že jo, zase jsem se slíkla, vysprchovala, oblíkla znova do pyžama, abych si ho za chvíli zase slíkla, až se to oblíká. Jinak už mám, děvčata, tak strašně dlouhý vlasy, že ten můj drdol mě už tíhou padá, jako jo. Padá mi, jako furt se sune takhle dolů. A takhle to takhle vypadá zase až to dlouhý. Ale když si udělám tu svoji, já mám takhle na dvě pěsti to chci mít. Takhle. A tady to vlastně už je téměř o dvě delší. Tak. Představte si, možná mi příště Andy uděláme lír. Jestli teda jako se odvážím. Protože Andy tady naše, ona tady asi teďko není, nebo nevím. Já se těším na kafe ještě druhý. Ona si dělá melír sama, doma. Ona si takhle prostě vyndá nějaký vlas a jenom se ho natře zřejmě, nebo co. A má to takový jako fajný, právě že to nevypadá jako melír. Já jsem jí říkala, a to máš jako melír, nebo co to máš? To máš takhle od sluníčka, ne? Ne, to já si takhle občas prostě doma jen tak něco tam, jakože prostě, se mi chce, jak si tam dám třeba nějaký tři prameny. A fakt to vypadá takový jako od sluníčka. Tak jsem říkala, ty jo, tak mě poslala do e-mailu, co to je za melír. Já jsem viděla, že mi poslala ten melír a dál jsem to neotvírala. A pak jsem zjistila, že dokonce mi psala, jestli ho nechci koupit. A teďko řekla, Cindy, tak já ti to prozradím, já jsem ti ho už koupila. Co budu mít dneska na sobě, vybule? Počkej, no máma s chrudiny má pravdu, mě přijdou oznámený někdy až odpoledne. Dneska to funguje, hezký den, Cindy, děkuji. Kdo to je? Zdeníčka. A vybule se ptá, co budu mít dneska na sobě. Dneska, vybule, si vezmu to triko, co má na sobě jako přišitou tu vestičku a má tam ty lepčičky asi. Protože ještě vlastně mám tu variantu, to bílý krajkový tričko, jak jsme stylovali minulý týden společně s tím černým hábitem. Ale asi si vemu to tričko. Ono tam je teďko docela zima, takže to krajkový s tím hábitem asi by mě byla zima. Takže si vemu to tričko, vezmu si pod něj teplý tílko, aby byla v bavlně a ne v takovým chladivým. A teď koukám, že tady asi zřejmě vypelichám, nebo to dočistá. Tím prohrabáváním si. No a co? No, takže to no. To budu mít na sobě. Jsem říkala, to je takový divný, že vždycky jedeme do hrabárny, že jo? V pátek Velikonoce, takže jako hrabárna zavřená. A takže já jsem tady prakticky jako neměla co na sebe. Víte, že já si vždycky něco koupím na doma, jako nevím, jako proč si něco koupím na doma. A pak to tady třeba tahám, nebo tak. A tentokrát jsem musela... Tohle pyžamo, to už tady mám, co sem jezdím. To je triko a kalhoty, to mi pája první den, kdy jsem tady přespala a dala. Od té doby vlastně to vypadá, že to je jenom moje. Ale nějaký třeba mikinu nebo tak, to tady nemám. Tak to mě musela pája zásobit. Ale zase je dobrý, když ty vlasy jsou jako takhle dlouhý. Jako teď bych je fakt možná jenom prostě zarovnala úplně přesně do roviny a byla bych asi spokojená. Tak, protože když jsou takhle už dlouhý a vlastně spadnou právě mi dolů, tak mi nelezou do toho v obličeje a nevadí mi to tak takový. Takováhle dílka mikáda mě prostě jako nevadí. Takhle bych to ufikla. No, tak asi budeme končit. 8.55. Tyjo, kafe až za hodin. To je trauma. Dneska, děvčata, budu probírat s nima chronické nemoce. Nemocice. Nemoc bez nemoce. Jako nevím co. Nebo nemoc bez nemoci. No to je těžký, že? Když to nevím. No, tak každopádně nemocné chronické choroby s nima budu probírat. A pak se bude ťukat ještě asi. Jo, někdo bude ťukat na mě, ježiš, já jsem si měla vymyslet nějaký téma do prkínka, já jsem to zapomněla, jaký zase. Minule mi odťukali to, že nechci chodit jako na ty procházky a vlastně z toho se vyplynulo, že to není, že nechci chodit na procházky, že vůbec nechci vycházet z domu. Ne, že bych měla agorafobii, to ne.
ale že prostě, jak jsem to říkala, že je to ztracený čas vycházet z domu. Na příští týden připomínám téma motýle. Jo, no jo. Ale to není jako žádný drama, to je prostě jenom taková story, no. A já jsem ji už někde říkala, neříkala jsem vám ji už náhodou. Neříkala jsem ji, já už jsem ji nikomu vyprávila. Tak to za mě zase konu, komu bych já to vyprávila, ale jiným než vám, když nikoho jiného nemám. Hele, už mám ty vlasy rozpuštěný moc dlouho a už se začínám opocovat. A za chvíli bych už měla horečku a už jen jsem zase zatáhla. Fuj, to je šílení, co vám zastaví. A přitom si je celou dobu jako prohrabuju, jo? Že na mě úplně neleží, ale stejně už jako to. Ježiš, já bych si chtěla dát ještě kafe. Jenomže když teďko si dám kafe, pak si dám zase kafe. Takže budu doma jepé. Andy, nazdar! Zrovna jsem před chvílí o tobě mluvila. Ale neřekl ti, co jsem říkala. Kdo pozdě chodí, nic se od Cindy nedozví. No, tak děvčata, nuda. Dobře, končíme. Končíme, jo. A jako, teda holky mi tady taky jako říkali, že jsem jako zhubla, ale spíš kecaj bych řekla. Jako takhle, že to je ve obličeji vidět. Ale holky, to břicho prostě fakt mi nehubne, jako. A to je právě to nejdůležitější, jako kvůli tomu to celý dělám, protože samozřejmě nejhorší tuk je ten na břiše. Jo, prostě na břiše a jako viscerální tuk, že jo, ten, co se potom jako ukládá kolem orgánu. Takže já si říkám, že asi opravdu budu muset jako nastavit nějaký brutálnější techniky, koupím si nějaký ty trička a asi prostě budu muset skočit do nějakého půstu. Jsme se tady s Helenkou, myslím, že vy jste to byla, že jo? Že držela pětidenní půst a že fakt asi po 4 dnech nebo po jaký právě začala mít hrozně moc energie, úplně jako to, což teda bych se asi zbláznila. No ale, že jako bych chtěla jednou zkusit ten 21-denní, tak já jsem si říkala, ty vole, hello, to bychom tady mohli udělat jako challenge. A ona říká, no to bych do toho asi šla. No ale teda já nevím, jestli já bych do toho šla 21 dní. Ale jako ono, to je opravdu jenom ten začátek a pak se to tělo přepne. A už je v pohodě, akorát má teda hodně té energie, protože vlastně ji nevyplácá na trávení a na všelijaký srágory, takže je prostě úplně jako brutálně jako spokojený a strašně moc energie. Tak jsem si říkala, to bych to musela nějak jako vymyslet, co bych jako dělala. Ideálně, že 21 dní bych teda jako třeba někde jako v kuse přednášela, nebo já nevím. Chceš vědět, co to bylo? No, tak si to poslechni znova, no. Bude to někde asi tak 5 minut předtím, než si naskočila. To je těžký asi uhodnout, že? Co bych asi tak o tobě mohla říkat, no. Asi, že jsi příbuzná Mekyho, nebo já nevím. Toto nebylo teda. Já jsem teď zase nastavila svoji vyzkoušenou metodu pusť obden. Vždycky pustíte obden něco? Já vím, že pust. A co to jako znamená? Že jako 24 hodin úplně nejíte, jenom pijete? Nebo co přesně vybule? Vyjádřete si úplně konkrétně. A hned po vašem vyjádření, čekám na něj, abyste to jako věděla, čekám na vaše vyjádření a hned potom ukončíme živé vysílání a půjdeme to začít aplikovat. Oh. Ah, bože. Tak počkejte, já se tady uklidím štětce a moje jiné propriety. Vidím, že jsem štětcům tady zabrala místo. Je, vůbec jsem se nedala putr dneska, co myslíte si? No nedá se nic dělat, teď už ho na sebe kýdat nebudu. A nebo jsem si ho možná dala. Je, zítra má náš děda, to je divný říct, výročí, úmrtí, ale no vidíte, no, 2016, bylo to už, to je 6 let, umřel ten můj tchán, když umřel, tak on umřel takhle na Velikonoce, ale to nebyly Velikonoce. Takže teď je to na Velikonoce. Tak čekám, jako vybule. Bylo by fajn, no tak přesně tak, jeden den se nejí nic a druhý den se jí normálně. Jo, no, tak to vidíte. Takže jako, ještě potom nám to napište, jo, jako třeba komentář, jakože naposledy se navečeříte a pak celý den nic a počkejte, se navečeříte tak, a do další večeře vlastně jako nic, jo. Ahoj Cindy, teď tě slyším. No dobře, Pavel, to je výborný, to je normální tady. To je normální, Pavlo.
Ještě Pavlo, já jsem ti chtěla poděkovat za ten složitý elaborát, z kterého jsem nepochopila prakticky nic o tom, jestli může a nemůže zaměstnavatel někoho vyhodit. Nedokázala bys to napsat nějak jako pro debila, jako jsem já, třeba dvěma větama, protože já jsem si ten elaborát jako teda přečetla, i když už asi po třetím řádku jsem byla úplně ztracená. A říkala jsem si, takže teda vlastně jako může ho vyhodit, nebo jako nemůže ho vyhodit, nebo jako co? No, Vibule píše, onehdy jsem tě neslyšela. Jo, takhle, já myslela, že to je Vibule, to já vím, Pavli, no, že jsi mě neslyšela, to jsi měla nějaký to. Pokud šlo o milír, tak jsem přemýšlela, že bych se bála, že ti to zkazím. No, šlo o něj, no. A já jsem zase říkala, že uvidím, jestli budu mít na to odvahu. Takže to jsme tak jako dvě, které máme obavy. Tak si to asi budeme muset dneska odťukat, zlato. Dnes mám tedy den půstu a najím se až zítra ráno. Takže když se najíte až zítra ráno, tak dneska ráno jste jedla? Nebo jako nejedla? No asi nejedla. Takže jako úplně, jo takhle, jakože od rána a druhý den ráno se jako naboucháte. Já si tak říkám, že asi bych možná mě vyhovovalo tak, že bych se třeba tak kolem třetí, čtvrtý. Minule jsem takhle zhubla 15 kilo. No to jo, to určitě, to já věřím, no. Ještě je pak taková nějaká dieta, že jeden den se jí jenom 500 kalorií a pak se jí nějak jako normálně mám pocit. Ale tak to už je škoda zase jíst těch 500 kalorií, když už to, že? Může vyhodit zaměstnance, ale musí mít důvod výpovědi napasovat na ty v zákoně vyjmenované důvody. No, tak bylo právě tolika takový, to je vždycky v tom zákoně je všechno napsané tak, aby to nikdo nepochopil. Se nedivím, že ty právníci na to musí studovat 5 let. Protože tam pochopit jednu větu mě trvá 5 let. Ne, dnes nejím. Vypluje dobrá děvčata, dneska nejím. Celáně to zkusím taky. A já to já kolikrát bych to i vydržela. Já třeba, když někde jedeme, tak my fakt přijedeme domů třeba ve 3, ve 4. A jako většinou se najíme, ale jako kdybych to nenajedla, už by mi to nevadilo. Ale já teda piju aspoň to kafe s tou smetanou vždycky. Ne, to. Ty spíš jako, že prostě se nudím, no tak se nudím. No. To je taková ta nejblbější ta, no. To dělá hodně moc lidí, že prostě, když se nudí, tak se nají. No, abych nejradši to jako prospala. Že třeba bych se tak ve 3, ve 4 nažrala, šla bych si lehnout, spala bych dlouho, pak bych si dala to kafe a do 3, do 4 někam bych jela. To mi, jako když někde jedu, tak já ráno sednu do auta, celý den prostě jsem pryč, nejím nic, nepiju, nejím nic, jsem v pohodě. Ale jak jsem doma, tak mám nějaký jiný metabolismus. Já s tím trikem tady obráceným. Furt mi to tady píše, umřel Ojaji zítra. Zítra umřel Ojaji. Ojaji je jako slangově papa, tatínek jako v Japonsku. Ojaji. Jošíček jim říká Ojaji a Ofkuro. A Ofkuro je zase jako máma slangově, ale jenom pro kluky, to říkají jenom kluci. A tak já jí říkám taky Ofkuro. Já jí říkám Ofkuro čo. Čo jsem si tam přidala jako taková česká zdrobnělina. Ofkuro čo. Bubunka naše. Já se dokonce vždy už těším po tom dní jídla, že zase jíst nebudu. Jo, tak to se asi potom přežíráte, ale ne. Tak to je dobrý. No tak jo, děvčata, tak vidíte, dostali jste něco užitečného. Máme od Vibule návod, 24 hodinový půst. To bychom se mohli vždycky domluvit a dělat to dohromady. To by bylo hezký, že bychom měli i jakože dneska máme půst. To je jakože je nás tam v tom jako víc. Mohla bych dělat víc vysílání. Vynechte Cindy bílé pečivo. Zdeničko bílé pečivo, já vůbec nejím. Když já od 21. března jsem nesežrala žádný karbohydrát, já jim prostě jenom maso, vejce, sýry a tak. Dobrý den, dámy. My máme slunečno. Ráda bych vám popřála příjemné velikonoční pondělí. No ale ona je neděle, ne? Teda aspoň já si myslím. Ale popřát vám, že to je pondělí, to je pravda. Tak my vám taky zítra přejeme hezké pondělí. A na dnešek si ještě děvčata necháme hezkou neděli. A mějte hezkou neděli. A zbytek ne. Jsem zase dnes přišla pozdě. No aspoň si přišla, normálně nechodíš vůbec. Tak čau, krasavice moje. 9.06, jo, já mám času neuvěřitelný. Jdu se vyfučet, jdu si vyfičet vlasy.
A snad si ještě dám nějaký jedno malý kafe s lupájem, nebo já ne. Čau.